Vítej Vojtíšek 7 a dnes tady mám Euro 2, myslím, že německý simulátor. Takže dneska si ho projedem. Vítkáme, jak se nám to načte a vidíme. Tady z toho takhle půjdem sem do toho domu, bychom odešli a tady musíme počkat zase, když se nám to načte. Tady dáme tady to. Tady to. Tady to může být. A už asi budeme moc vyrazit. Takže ještě načneme, jak se načte nám tady to poslední a už budem moc vyrazit. Jo, už půjde. Takže tady to je náš rychlík, nevím jaký, ale nějaký to je náš rychlík. A tady to je to. Teď máme chvíli otevřený, nastoupí, super. A teď se ještě zapnul tady světlo a jenom 20 minut. Já si myslím, že bychom mohli aspoň odjíždět. Tak to ještě tady se světlo, tak. A jedem. Tak a hotovo, myslím se vám, že skouknem skóre 50, docela dobrý. Jo, všechno tak v pohodě, takže pokud se vám video líbilo, tak dejte odběr, like a třeba někdy udělám další. Tak zatím, čau.